dělalo bác? Jak dělá koníček? A jak dělá bác? A jak dělá kočička? Mňau. A jak dělá pejsek? A jak dělá sova? A jak dělá had? A jak dělá kačenka? Gaga. A jak dělá kravička? Bú. A jak dělá auto? Jak dělá auto? Eli, jak dělá autíčko? Auto. A jak dělá auto? Tak, ano. A jak dělá tygr? Wow. A jak dělá prasátko? Jak dělá prasátko? Eli, jak dělá prasátko? Tak. A řekni Mája. A je tam, no. A řekni máma. A řekni táta. A řekni teta. Teta. A jak dělají hodiny? Řekni tik-tak. Tak. A jak dělá zvoneček? Ding dong. Jak to dělalo včera? Ding dong. A udělej pápa, tetě. Udělej tetě pápa. Pápa. A udělej pisi pisi. Je tam pohádka? A kolikátého dneska máme vůbec, Eli? Za měsíc budou Vánoce. Že? Listopad 2013.